Dobrý den, jmenuji se Štěpán Strýček a chtěl bych vám představit tři rozestavěné domy v obci Štědrá. Domy jsou postaveny na pozemku o rozloze 7783 m² a jejich celková zastavěná plocha činí 627 m². Všechny budovy jsou navrženy jako čtyřpodlažní a v každé z nich bylo počítáno pro technické nebo společenské zázemí, po případě garáže. V patrech by pak každý dům disponoval 12 jednotkami o velikosti 29 až 49 metrů čtverečních. Dispoziční řešení objektu lze však ještě upravit dle požadavku investora. Všechny budovy lze také vzájemně propojit přístavbou. Ať jsou vaše záměry s touto nemovitostí jakékoliv, budoucím obyvatelům se zde bude jistě líbit.